den. Já vás vítám u letošního posledního Přečteno a představím vám tři knížky, které jsem přečetla v tomto posledním týdnu. On byl opravdu plný různých jiných akcí než času na čtení, že ono vlastně tady ty vánoční dny pro většinu z nás nejsou vůbec dny klidu a odpočinku, ale spíše dny, kdy přijímáme návštěvy. Aspoň já jsem přijímala návštěvy skoro každý den, mezi tím jsem ještě nějaké návštěvy sama absolvovala a chodila do práce. Takže já jsem přečetla vlastně dvě knížky a jednu jsem poslouchala. A začnu teda jedinou, kterou tady mám fyzicky, a to je knížka Sama sebou od Jojo Mojsejové. Je to pokračování knížky Než jsem tě poznala a knížky Život po tobě. Je to vlastně třetí knížka. Sama sebou je vlastně o tom, jak Luisa Clarková pokračuje ve svém životě. Tady se dostává do New Yorku a hledá novou cestu v životě. Musím říct, že ta knížka se četla dobře. Ze začátku možná mě až tak úplně nebavila, potom se to rozjelo. Abych řekla pravdu, já si myslím, že knížka Než jsem tě poznala pokračování nepotřebovala. I když mě se líbil Život po tobě, musím říct, že se mě i líbila i knížka Sama sebou, tak podle mě už zbytečně jako těží z té popularity knížky Než jsem tě poznala. Je to napsané dobře, je to čtivé, za mě je to takový průměr od autorky, já jsem četla od autorky lepší knížky, ale četla jsem i horší knížky, takže tato knížka není špatná, dobře se čte, je to taková oddechovka, ale trochu mě vadí opravdu, že se veze na popularitě knížky Než jsem tě poznala. Ale jinak je to pěkné čtení, dobře se to čte, určitě nelituju, že jsem si knížku přečetla. Další, co jsem přečetla, byla knížka Příběh služebnice. A já jsem o ní slyšela už delší dobu, věděla jsem, že existuje. Musím říct, že neměla jsem úplně jistotu nebo takové, nevěděla jsem, jestli si ji přečíst nebo ne. Mám ji ve čtečce a viděla jsem video Luboše Pandy, kde tuto knížku hodně chválil, tak jsem se rozhodla, že si ji přečtu. Luboš Panda, on ji poslouchal, což možná bylo lepší, já nevím, jo. Tato knížka je vlastně dystopie, musím říct, že v tom roce, kdy autorka napsala, jakože ona ji napsala v originále v roce 1985, neexistovaly pojmy dystopie ani fantasy, takže myslím, že to bylo sci-fi. V této dystopické době jakoby ženy přišly o svá práva, potom některé ženy asi ztratily plodnost, zřejmě jsem pochopila, že je to možná, že i muži. No a právě tato služebnice putuje do rodiny, kde má pro toho muže nebo pro tu rodinu přivést dítě. Já o tom nebudu moc mluvit, protože já myslím, že Příběh služebnice takto obsahově přibližně známe všichni. Já jsem teda věděla zhruba, o čem to je. Překvapil mě styl psaní, protože vlastně celý příběh vypráví ta služebnice jedna a ona prostě vypráví nám svůj život současný a mezi tím probleskávají její vzpomínky na minulost, co se dělo, když ještě ta společnost nebyla takto změněná, když ještě byla rovnoprávnost, když všechno bylo v pohodě, kde nikdo neočekával, že se něco stane. Je to napsané opravdu takovou zvláštní formou, tím vyprávěním a vzpomínáním, je tam málo přímé řeči, je to napsané opravdu jakože těžce stravitelně, řekla bych tak. Mně se to nečetlo úplně dobře. Věřím tomu, že kdybych to poslouchala jak Lubo, že by to bylo zajímavější, ale opravdu v audio knize je to hodně drahé a když jsem knížku měla, tak jsem si ji přečetla.
Ten nápad je zajímavý, opravdu nadčasový, na tu dobu je to něco zvláštního, i když některé scény pro mě byly nepříjemné, až možná nechutné, nechtěla, je to asi natočené, co jsem přečetla si na databázi knih jako seriál, nevím, jestli bych to chtěla vidět, nebo jak je to tam pojmuté, ale taky jsem četla, že se ten příběh lépe pochopí ze seriálu než z knížky, protože opravdu ta knížka tak svým způsobem byla hodně klouzala po povrchu, nešla vůbec do hloubky. Spousta věcí je tam nevysvětlených a čtenář čeká, že se to tam dozví a nedozví. A některé věci mě tam docela přišly takové neúplně uvěřitelné, nebo takové, nevím, řekla bych, že ta autorka to nepojala dostatečně hluboko, že si vzala těžké téma, složité téma, které potom jakoby si s ním nevěděla rady, protože konec je úplně otevřený a já nevím, no prostě spousta toho tam zůstalo nedořešeného. Je to takové, jak když nakouslý příběh, no mně by se to líbilo, kdyby to aspoň nějak uzavřeli, ale opravdu to bylo všechno takové, všechno začalo a nijak se nám to nevyřešilo. Spousta věcí tam nebyla opravdu vysvětlená, proč se to stalo, co se děje, kam kdo, no prostě já bych vám to moc vyspojovala, kdyby jsem o tom mluvila. Ta knížka není špatná, na to, že opravdu je napsaná v roce 85, tak jsou tam překvapivé věci, které podle mě tenkrát neexistovaly ani v Americe, jako různé platby přes počítač a podobné překvapivé věci, které já znám až o několik desítek let později, ale těžko říct, jak tenkrát byla věda na tom západě, že? Ale zřejmě to tam taky ještě tak nebylo. No některé věci opravdu mě překvapily, třeba mě překvapilo, že tam byl takový boj proti plastům, že se nakupovalo už do papíru. Já bych řekla, že v tomto roce ještě 85 ani nebyly problémy tak s plasty, jak jsou momentálně. Opravdu tady ty balené vody a podobně, to aspoň tady přišlo až daleko později. I když opravdu autorka možná měla nějakou vidinu, ale taky mě ještě připomínal ten námět trošičku, že se obrátila na takové ty totalitní vlády, jako třeba i třeba ten fašismus, protože opravdu bych řekla, že ten námět je takový trochu čerpaný z minulosti. Různé sledování, různé, já nevím, jakoby třeba udavačství, a popravy. Bylo tam toho hodně, co se dalo stotožnit s totalitní vládou. Takže jako ta knížka, já nelituju, že jsem si ji přečetla, mám nějaký přehled, o čem byla, ale možná opravdu ten seriál, já jsem ho teda neviděla, ale možná opravdu by byl lepší. Nevím. Ta knížka jako určitým způsobem člověka zasáhne a nutí ho k nějakému přemýšlení, ale tam opravdu jsou tam zajímavé momenty, divné momenty, nevysvětlené momenty, já nevím. Jo, je pravda, že když jsem ji dočetla, tak jsem nemohla hned číst nic dalšího a dlouho mě tak probíhala v hlavě a hodně jsem nad ní přemýšlela. A poslední knížku jsem poslouchala jsem to jako rozhlasovou hru. A je to knížka Pan Kaplan má stále třídu rád. Je to humoristická knížka, která, jak jsem se dočetla, byla napsaná před 40 lety. Takže jsem se teda opravdu dostala do hodně starších knížek co, na konci roku, což u mě není úplně zvykem. Ale taky mě na ní nalákal Luboš Panda. A pustila jsem si ji tentokrát jako rozhlasovou hru, která byla skvěle zpracovaná a musím říct, že ta knížka je vlastně o škole pro dospělé přistěhovalce, kteří se učí jazyk a je to prostě, odehrává se to v New Yorku,
Takže vlastně ty vtipy na ty jazykové různé přesmičky a jak prostě ten cizinec něco řekne a přitom je to něco úplně jiného, jenom prostě, že tam změní jedno písmenko nebo tak, tak určitě v češtině existují jiné než v angličtině. Takže v tomto si musel opravdu překladatel hodně vyhrát a já bych řekla, že snad napsat tak trochu jinou knížku, protože opravdu já nevěřím, že takové stejné omily se můžou stát v angličtině i v češtině. Rozhodně si myslím, že čtení této knížky by mě tak nenadchlo, jak poslech. Ono je to velice dobře namluvené, rozhlasová hra jo, je opravdu i dobře obsazená. Vlastně pana Kaplana zde mluví pan Donutil a je to opravdu veselé, vtipné, ale obávám se, že při čtení bych tu pointu a tady ty jazykové přesmičky tak nepochopila, možná by mě to tak vtipné nepřipadalo, jak opravdu v tom poslechu. Takže tato knížka opravdu doporučuji jako rozhlasovou hru. A musím říct, že dobře se to poslouchá, je to opravdu, ty momenty v té třídě jsou vtipné a člověk se asi i zasměje, ale já mám možná trochu jiný ráda humor, ale přesto jako tu pointu jsem chápala, že bych se teda popadala smíchy za břicho, to určitě ne, ale na druhou stranu musím říct, že ta knížka je vlastně opravdu chytře vymyšlená, ale možná těch vtipů tam bylo až na mě moc. Prostě mě by stačila tak půlka knížky, tam prostě se jednalo o 2 školní roky. Takže mě by stačil ten jeden školní rok a ten závěr, ta poslední kapitola, ten prostřední školní rok bych možná, teda ten druhý školní rok bych klidně vynechala. Přesto ta knížka stojí za to, ale opravdu si nedovedu představit, že bych ji četla. Já jsem četla jenom kousky, úryvky a tak úplně mě to nevyznělo. Jak opravdu je to skvěle namluvené. Musím říct, že je to na úlož to, takže kdo chcete, tak si to stáhněte zdarma. No, neměla bych to tady tak doporučovat, ale já jsem si to sama stáhla. No. Takže to je poslední knížka, kterou jsem poslouchala, ona se možná na konec roku i hodila, protože je taková vtipná, že Silvestr má být vtipný a veselý. Já už jsem to říkala, nebo to podle toho, jak budete sledovat ty videa po sobě, budu říkat, že já Silvestr ráda nemám. Těším se opravdu, až se překulíme do nového roku a začne nový stereotyp. Já celkově jsem už unavená z těch celých svátků a potřebuju opravdu zase ten svůj stereotypní klid, dalo by se říct, protože těch návštěv a všeho opravdu bylo hodně. Dnešní den ještě nějak, jako my to s manželem nějak zvlášť neslavíme, nikam nejdeme, já jdu ráno do práce, takže pro mě bude náročné, jak začnou o půlnoci ohňostroje, ale tady všude kolem střílet, jak si synka to opravdu těžko snáší, takže bude krušná noc. Já ráno před 5 vstávám do práce a musím vydržet 12 hodin normální pracovní zátěže. Takže já jsem ráda, že jste se na mě dneska podívali, že jsem ukončila tento rok posledním přečteno. Opravdu jsem vám ukázala poslední knížky, které jsem přečetla v tomto roce. A přeji vám hodně štěstí a zdraví do nového roku. Všechno, co si přejete, jestli si dáváte nějaké předsevzetí, tak si je dejte a zkuste je splnit. Já si moc předsevzetí nedávám, i když bych spoustu věcí ráda tento rok zvládla, ale počkám, jak to bude plynout. Určitě to nebudu lámat přes koleno. Podle mě je důležité, aby jsme byli všichni zdraví a spokojení a ten rok nepřinesl žádné negativní nepříjemné věci. Takže ať je radši klidný, pohodový, ať není třeba nějaký skvělý, ale ať se nestane nic zlého.
Já to tak už beru. Tak přeju si samozřejmě to nejlepší, přeji vám všem to nejlepší, hodně pěkných knížek a já nejsem na takové novoroční projevy, tak já vám to přeji snad po každé, mějte se dobře, krásně, užívejte si pěkné dny, zimní dny, udělejte si je pěknými, když třeba jen není zrovna tak počasí, jaké by se nám líbilo, ale tak zase doma s čajíčkem a s knížkou je taky fajn. A děkuji vám za celý rok, že jste mě sledovali a psali jste mě, hodně mě to podpořilo, hodně mě to pomohlo, motivovalo k dalšímu natáčení a získala jsem hodně přátel od vás, vás virtuálních přátel, protože vy mě vidíte a já si s váma jenom píšu, ale těší mě každý milý komentář a nebo třeba jenom prostě nemusí být úplně milý, že? Ale prostě váš názor jakýkoliv, že to se vám líbilo nebo nelíbilo, vy máte jiný názor. Hrozně ráda si ty komentáře čtu a opravdu mě to hodně pomáhá, těší a udělali jste mě krásný rok 2018. Vlastně žila jsem pro tyto videa, už nečtu jenom sama pro sebe, už čtu ještě i pro vás a je to takové obohacení mého života o takový nový rozměr. Takže opravdu vám všem děkuji, že mě sledujete, že mě pomáháte vlastně jít tím životem trochu jiným směrem, protože vlastně na v tomto jakoby středním věku opravdu člověk málo kdy začíná takové nové věci, takže pro mě je to opravdu pokaždé, když si sedám před tady ten foťák, přes tu kameru, tak je to pro mě vždycky těžké, vždycky mám trému. A možná to i cítit, že když začínám mluvit, takže nejsou úplně jistá. Moc vám děkuji, přeji krásný rok a uvidíme se u dalšího přečteno už v roce 2019. Naschledanou.